Kočičí tráva. V čem je prospěšná? Kočičí tráva především podporuje trávení a ulehčuje tak průchod chuchvalců, chlupů a tak dále zažívacím traktem kočky. Kočka potom zvrací, ale tím se právě pročišťuje, což je pro ně přirozené, pokud žijí venku. Ať už tedy chováte kočku v bytě nebo v domě a nemůžete svou kočku nechat pobíhat volně venku, kde má k travinám volný přístup, zařadili bychom právě kočičí trávu mezi velice důležité doplňky stravy. Kočky totiž při svém čištění spolikají veliké množství chlupů, takže i pravidelným vyčesáváním své kočce trochu ulehčíte. Ačkoliv se často stává, že pokud kočka vidí ve vaší ruce hřeben, bere ho spíš jako kříž při vymítání, ale vraťme se k tématu. Po pozření trávy tedy spolu s ní vychází právě další nestravitelné části žaludku, takže takový přírodní detox. A co to vlastně kočičí tráva je? Na první pohled se nám jeví jako klasická travina, která roste všude venku. Ale ve skutečnosti se jedná o více rostlin, nejčastěji ječmen a žito. Na trhu je ale k sehnání i konkrétní rostlina, která se k těmto účelům používá a je to takzvaný šáchor. Nám se osvědčila miska na trávu s mřížkou, jelikož naši kocouři buď to vyhrabávali celý obsah ven, anebo si z vyrostlé trávy udělali místo na spaní, což jim ale nemůžeme brát za zlé. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a sledovat nás pro další videa. Děkujeme.